When I was coming back to Valpo, I knew that it's going to be hard to take a back-to-back win because I saw the start list and there was so much like World Cup DH stars and then a lot of fast guys who are really specialized into sit-down. So yeah, it was tough. I had to dig deep. But the track changes were amazing. It made the track smoother, faster and more fun at the end. So yeah, I pulled a pretty good run and didn't do any mistakes, and at the end was close, but I ended up on the first place, so I'm so stoked about it and can't wait for next year. Yeah, the level was crazy. I was just standing on the start before the finals because we were watching it live in the rider zone, and I saw the times of the fastest guys, and I was just like, man, this is gonna be tough, this is gonna be hard. So when I was going to the start, I was really knowing that if I don't give it all I got, it's not gonna work. So I gave it all I got, worked out, so happy. Když jsem přijel do Valpa, tak jsem věděl, že to bude těžký po druhé za sebou vyhrát. Protože když se člověk podíval na startovní listinu, tak tam byl samý sjezdář, samý profík v městských sjezdech, takže bylo vidět, že level je hodně vysoký. Proběhly nějaké změny na trati, které určitě byly ku prospěch závodu, protože to bylo najednou trošku rychlejší, trošku techničtější a větší zábava, takže se dal udělat nějaký rozdíl vůči ostatním závodníkům. No a ve finále to bylo buď vše, nebo nic. Bylo to prostě o tom, aby jezdec neudělal chybu. A když jsem viděl kluky, jak dojížděli do cíle a měli časy o 10 vteřin rychlejší než kvalifikace, tak jsem si říkal, jo, tak teď budu muset trošku zabrat, takže jsem si šáhl až na dno svých sil a nakonec to tam padlo, takže já jsem spokojený a po druhé za sebou Valpo první místo, není nic víc.